Iniciativa Jihočechů snažící se očistit jméno pracovického rodáka Rudolfa Berana má své kořeny v 90. letech, kdy se o rehabilitaci svého otce marně pokoušel jeho tehdy ještě žijící syn Rudolf. Za velké účasti veřejnosti byl minulý týden v Pracovicích znovu otevřen rodný dům Rudolfa Berana a odhalena jeho pamětní deska, přestože tohoto prvorepublikového politika, představitele agrární strany a předsedu československé vlády část české veřejnosti přijímá z rozpaky. Rudolf Beran byl po druhé světové válce v měnících se politických poměrech nařčen z kolaborantství a i když mu tuto vinu tehdejší Národní soud nikdy neprokázal, byl po nástupu komunistů k moci uvězněn v Leopoldově, kde za nelidských podmínek v roce 1954 zemřel. Ani po pádu komunismu však nebylo rozhodnutí pracovických zastupitelů znovu otevřít Beranův dům jednoduché. Myšlenka to byla už starší, protože už nejméně od poloviny 90. let se tím zabývaly vlastně všechno zastupitelstva, ale nenazrál ten správný čas ani ta situace, aby se to mohlo zrealizovat, tento nápad, ale pak poslední 3 roky se ta situace zlepšila, takže jsme požádali o dotaci a dotace vyšla, tak jsme se do toho dali. 5 milionů, tedy 50% dotaci, dostala obec na 10-milionovou opravu domu ze Státního zemědělského investičního fondu. Druhou polovinu částky doplatila z úvěru. A nejen to. Pracovičtí zastupitelé na letošním dubnovém zasedání vrátili Rudolfu Beranovi čestné občanství obce z roku 1935, kterému bylo v minulém režimu odebráno. Za tyto iniciativy poděkoval zastupitelům bývalý senátor Josef Kalbáč, který o plnou rehabilitaci Rudolfa Berana usiluje od 90. let. I to je důkaz toho, že je tady demokracie, že je tady svoboda a že lidé, kteří tady žijí, vědí, co se sluší a patří. Při slavnostní prohlídce rodného domu Rudolfa Berana mohli lidé podepisovat petici za jeho úplnou rehabilitaci. Já jsem se pokoušel teda se o něm dozvědět co nejvíce, abych si mohl vytvořit názor na Rudolfa Berana a z informací, které mám, tak si myslím, že Rudolf Beran opravdu vědomě tedy nespolupracoval, nekolaboroval s nacistickým režimem, že spíše opravdu byl přítěží nacistickému režimu za druhé světové války a že tedy si onu rehabilitaci zaslouží. Znovu otevřený rodný dům Rudolfa Berana nadále zůstává v majetku obce Pracovice. Dům bude sloužit jako kulturní centrum obce, stane se součástí občanské vybavenosti, protože je zde obchod, je zde pohostinství, je zde kulturní sál, knihovna, vlastně je tady i pamětní místnost Rudolfa Berana, takže říkám, bude to sloužit vlastně pro život obce a pro obec jako takovou.